Když byl v roce 1991 otevřen v Ostravě Ústav sociální péče pro mentálně postižené, dnes Čtyřlístek, Centrum pro osoby se zdravotním postižením, patřil v tehdejší době k nejmodernějším poskytovatelům sociálních služeb na Ostravsku. V 90. letech se kladl důraz především na komplexnost těchto služeb, jež se soustřeďovaly do velkých budov. V těch žili společně na jednom místě lidé se zdravotním postižením. Postupně získávané zahraniční zkušenosti však ukázaly, že péče o ně může vypadat i jinak. I proto se v České republice rychle začaly prosazovat změny v přístupu k péči o lidi se zdravotním postižením. Tak byl zahájen proces transformace v sociálních službách. Ostravský Čtyřlístek v tom není výjimkou. Při těchto změnách v poskytování sociálních služeb se lidé z velkých ústavních zařízení začali stěhovat do domků nebo bytů, kde mají nejen více osobního pohodlí, ale i soukromí. V rámci první etapy transformace Čtyřlístku začalo v roce 2018 vyrůstat v Ostravě prvních 5 domků rodinného typu pro klienty Čtyřlístku. Jsou situovány ve 4 ostravských lokalitách. V Hrušově, Petřkovicích, ve Výškovicích a v Nové Bělé. Všechny tyto novostavby jsou zasazeny do krásného prostředí, obklopeného přírodou. 2 z rodinných domků se nacházejí v ulicích na Liščině a Kančuckého v Ostravě Hrušově. V každém z nich najdou jejich noví obyvatelé 2 samostatné, kompletně vybavené domácnosti s kuchyní a obývacím pokojem. V každé domácnosti bude žít 6 klientů. K dispozici budou mít 1 nebo 2lůžkové pokoje a pečovat o ně bude zkušený a odborně dobře připravený personál, včetně zdravotníků. Další moderně vybavené domky najdeme v Ostravě Petřkovicích v ulici U Jana a v Ostravě Výškovicích v Proskovické ulici. I tady jsou služby poskytované v bezbariérových domácnostech, které se na první pohled nijak neliší od běžného bydlení. Poslední z 5 domků dostavěných v roce 2019 najdeme v ulici Na Pláni v Ostravě Nové Bělé. I v tomto rodinném domku, stejně jako v těch ostatních, se klienti budou moci podle svých schopností a možností starat sami o sebe, podílet se na chodu společné domácnosti a zároveň mít příležitost trávit svůj volný čas s přáteli anebo se věnovat svým zálibám. Výstavbou těchto 5 domů však proces transformace v ostravském Čtyřlístku ani zdaleka nekončí. V jeho druhé etapě bude v letech 2020 a 2021 dokončeno dalších 8 domků a jednotlivé domovy Čtyřlístku se rozprostřou na 19 místech po celé Ostravě. Jedná se o vůbec největší projekt v historii sociálních služeb v našem městě. Náklady na něj představují částku ve výši 270 milionů korun. Z toho 230 milionů korun pokryjí fondy Evropské unie a zbývající část nákladů jde na vrub státu a zřizovatele Čtyřlístku statutárního města Ostravy. Věříme však, že jsou to náklady, které se vyplatí. Vždyť každá společnost je tak bohatá, jak dobře se dokáže postarat o ty nejslabší.